Skupina ČES měla za loňský rok čistý zisk přes 80 miliard korun. To je asi 8x více než v roce 2021. Výrazný nárůst je podle generálního ředitele ČESu způsobený vysokými cenami energií kvůli válce na Ukrajině. Do státní kasy ČES odvede více než 100 miliard korun. Naše elektrárny, především jaderné, které dosáhly rekord, tak jeli prostě naplno, co mohli. Nedá se přehlednout, že na evropských trzích byla v loňském roce vysoká cena elektřiny a to samozřejmě mělo taky vliv. Někteří ekonomové ale tvrdí, že se o rekord vůbec nejedná. V roce 2009 byl zisk ČESu přes 51 miliard, to vypadá nižší, ale když si uvědomíme, že od té doby stouply ceny všeho o zhruba 58%, tak ten tehdejší zisk by letos byl zhruba 2,83 miliard. Na své si přijdou i akcionáři. Mezi ně bude rozděleno 63 miliard korun. Největším akcionářem ČESu je stát. Ten na dividendách dostane 44 miliard. A k tomu na daních a odvodech z tržeb dalších více než 56 miliard. Dohromady tedy více než 100 miliard korun. Je pak ale otázka, jestli je to morální v době energetické krize, aby se vlastně na tom vydělávalo. Podle premiéra Petra Fialy chce stát využít každou korunu ve prospěch občanů. Velká část peněz půjde na pomoc s vysokými cenami energií, které jsou důsledkem ruské invaze na Ukrajinu. Díky mimořádným příjmům můžeme také rekordně investovat do výstavby silnic a dálnic nebo zvyšovat výdaje na obranu. Ačkoliv ČES za loňský rok vykázal rekordní zisky pro koncové spotřebitele, co se týče cen energií, se letos nezmění prakticky nic. ČES nakupuje pro své zákazníky v předstihu. To snižování cen pro zákazníky vlastně bude přicházet postupně tak, jak pro ně budeme nakupovat další elektřinu. Cen za energie, na které jsme byli zvyklí před válkou na Ukrajině, bychom se mohli dočkat v roce 2025 nebo 2026. V ideálním případě by ceny mohly pozvolna začít klesat už příští rok. Natálie Vašková, Televize Nova. A Natálie Vašková je s námi ve studiu. A Natálie, jaký zisk měla skupina ČES v předchozích letech? Dobrý večer, pojďme se na to společně podívat. Nejnižší zisk skupina ČES vykázala v roce 2020, a to pouhých 5,5 miliardy korun. V roce 2021 to bylo více, zisky se navýšily o necelé 4,5 miliardy na necelých 10 miliard korun. Pokud nebudeme počítat loňský rok, který byl, co se zisků týče, pro ČES nejúspěšnější, tak za posledních 10 let ČES zažil úspěchy v roce 2012 a 2013. No a teď se pojďme podívat na vývoj cen elektřiny. Jak můžete vidět, tak až do roku 2021 cena elektrické energie nepřesáhla 5 korun za kilowatthodinu. V roce 2017 byla cena dokonce pod 4 korunami. Na konci roku 2021 se to ale začalo lámat a k listopadu už cena stoupla na 6 korun a 70 haléřů za kilowatthodinu. Za necelý rok pak už cena jedné kilowatthodiny činila více než 10 korun. No a nejvyšší ceny jsme mohli vidět letos v lednu, kdy se cena za kilowatthodinu blížila ke 13. korunám. V současné době ceny elektřiny klesají, ale koncoví spotřebitelé to podle odborníků pocítí až v následujících letech. Rekordní zisk skupiny ČES vyvolal ostré reakce v řadách opozice. Bývalý ministr průmyslu a obchodu Karel Havlíček to označil za krutý žert. Nelíbí se mu, že zatímco polostátní firma vydělávala, lidé za elektřinu dopláceli. Koalice se hájí tím, že rekordní sumou od ČESu bude kompenzovat vysoké výdaje občanů za energie. Ministr financí Stanjura i koaliční strany počítají s tím, že se peníze, které přitečou do státní kasy, vrátí domácnostem. Díky dividendě ČES, Windfall Tax a EU odvodům producentů elektrické energie bude stát schopen kompenzovat mimořádné výdaje občanů i firem, které se pojí s nárůstem cen energií v minulém roce. Ten zisk je enormní a je důležité, že vláda zajistila, aby velká část toho zisku šla právě na pomoc lidem, kteří jsou nejvíce zasaženi tou energetickou krizí. Vyšší zisk skupiny ČES nám pomůže s financováním opatření na pomoc občanům i firmám s vysokými cenami energií, která jsme již zavedli, v čele se zastropováním cen energií. Opozice tvrdí, že Česko má z celé Evropské unie nejvyšší ceny elektřiny v přepočtu na kupní sílu a i zastropované ceny jsou jedny z nejvyšších ve střední Evropě. Máme přebytek levně vyrobené elektřiny a polostátní ČES loni vydělal 8x více než předloni. Krutý žert.
Dávno to měli vyřešit tím, že by zastropovali ceny energií u výrobců. A znova opakuju, je potřeba jednat o vykoupení podílu tak, aby ČES byl státní firmou jako celek, nikoli 75%. Podle nás je to špatně, protože kdyby se zastropovali energie u výrobců, tak by samozřejmě lidé neplatili tolik a ČES by neměl tak rekordní zisky. Teď je otázka, jestli je správně, že společnost má rekordní zisk, ale spousta lidí si dokonce na to, aby zaplatila energie, musí půjčovat. A to si myslím, že není v pořádku. Premiér Petr Fiala chce 100 miliard, které přijdou z ČESu do státní kasy, využít nejen na pomoc s vysokými cenami elektřiny, ale i na budování dálnic nebo na obranu. Veronika Šindelářová, Televize Nova. Obrovské zisky ČESu působí na řadu lidí jako červený hadr na býka. Polostátní podnik vydělává na krizi a podepsalo se to i na rodinných rozpočtech. Naši reportéři se ptali na názor obyvatel v několika krajích. Lidé většinou očekávají, že zisky se vrátí těm, kdo je nejvíc potřebují. Jsou bezostyšní. To prostě nemá obdoby, že někdo tak vydělává a někdo prostě, jak se říká, je úplně dole. Kam ty peníze jdou, to nikdo neví, že? To nikdo neví, to se furt vykládá, že se bude stavit nějaká atomová elektrárna, nebo že se bude opravovat, ale skutek utek. Mají pěkný zisky, pěkný odměny, pěkný platy. No asi budeme trpět my. Když vám někdo dá v práci 60 tisíc odměnu za to, že jste u ČESu, tak se tomu bránit taky nebudete. Bohužel, no, tak je to taková skrytá daň, si myslím, občanů. Jsem platil 3500, teď platím 7300. Ale je to na prd. Doufám, že se to co nejméně bude přerozdělovat v rámci dividend a když už, tak se to třeba dostane zpátky přes státní rozpočet, zase zpátky k lidem. Měli by s tou elektřinou jít dolů, no samozřejmě. Nic moc od nich, no. Když vydělali takhle, tak neměli tolika zvedat, no. Já vím, že se zdražuje všechno, ale jako ta elektrika a plyn, to je docela jako masakr. Já jí můžu jenom gratulovat, jestli firma má takovýhle ohromný zisk, tak je to solidní firma, ne? No prostě nás dřevo zažívá z kůže, takže se na tom napakuje zase ten, kdo nasedl po převratu do zlatého kočáru a veze se. Já jsem ráda, já jsem akcionářka. Jaký budete mít letos dividendy? Nevím, to já neřeším, až to přijde, tak to přijde. Co by s těma prachama měli dělat teď? Udávit se s těma. Mají málo, ať mají víc, ani to přeju. Mělo by se to vrátit jakoby do rozpočtu, že jo, nějakým způsobem. A ve vysílání už je teď s námi ekonomka Lenka Zlámalová. Dobrý večer. Paní Zlámalová, slyšeli jsme, že vláda chce ty peníze, které získá od ČESu, vrátit domácnostem. Jak to podle vás může udělat, aby to dávalo smysl? Dobrý večer. Tak tady je potřeba vysvětlit jednu věc. Ty zisky ČESu jsou za loňský rok. Za loňský rok oni žádnou windfall tax nezaplatí. Vláda si za ten loňský rok může vzít pouze dividendu. Oni letos zaplatí zálohy, které se na to windfall tax, které se vypočítají ze zisku loňského roku. Ale pokud ty letošní zisky budou nižší, tak jim vláda ten rozdíl musí vrátit. Ale tím, že je tam 70% podílu státu, tak určitě 70% z těch zisků si může vzít právě přes dividendu stát. Ale premiér Petr Fiala počítal s tím, že zisk ČESu bude takto vysoký a že peníze tedy přerozdělí zpátky občanům a firmám. Nicméně neodpovídá tento přístup spíš definici daní, kdy stát vybírá nějaké peníze a potom je zase vrací zpět? Tak samozřejmě by bylo mnohem lepší to, co už padlo, kdyby se ty ceny zastropovaly rovnou na výrobě. Nicméně vzhledem k tomu, že se ČES stejně jako další energetické firmy jsou součástí jednotného evropského trhu, tak to prostě nebylo možné. Nebo vláda tvrdila, že to není možné. Takže to prostě na jedné straně vyberete, z druhé to vracíte. A mě tam zaráží informace Petra Fialy, který říká, že vlastně ty peníze půjdou zároveň na dálnice nebo na další infrastrukturu. Když se rozhodovalo právě o té windfall daní a rozhodovalo se o těch odvodech z nadměrných cen elektřiny, tak se zcela jasně řeklo, že budou využity pouze a výhradně na kompenzace cen elektřiny domácnostem a firmám. Ceny energií v současné době klesají, ale koncoví zákazníci to, podle toho, co jsme slyšeli, pocítí, když to dobře půjde, tak za 2 roky. Ale když válka na Ukrajině začala, tak ceny energií šly nahoru a zákazníci začali platit více prakticky okamžitě. Neměla by podle vás v tuto chvíli vláda nějakým způsobem zasáhnout?
Tak vláda zasáhla, nastavila stropy, které podle mě jsou příliš vysoké. Samozřejmě jsou jedni skutečně z těch vyšších v Evropě. Na druhé straně ty tržní ceny, jak jste správně zmínili v reportáži, už jsou dnes úplně někde jinde. A tady to zpoždění je samozřejmě potřeba kontrolovat, jestli skutečně ta ČES prodává tu elektřinu tak dopředu, jak tvrdí, protože to, kdy lidé to skutečně vidí na účtech, bude výrazně později. A pokud se ta elektřina pro ty domácnosti a firmy nakupuje rok dopředu, no tak asi by to nemělo být až za dva roky. Mělo by to být vidět na těch fakturách dříve. Ono těsně po válce na Ukrajině také nezrostly většině lidem ceny. Oni většinou začali růst na podzim, takže i tam bylo jisté zpoždění, proto bych očekávala, že podobné zpoždění bude i s tím poklesem ceny, když tržní ceny padají, a myslím, že to by měl stát a hlavně energetický regulační úřad, který má být nezávislý, velmi pečlivě hlídat. Tak paní Zlámalová, děkujeme za váš čas a přejeme vám hezký večer. Hezký večer, děkuji za pozvání.